Ahoj děti, strana nadepsaná bě, pě, vě, dvě je zakončena čtvrtým cvičením. Toto cvičení jistě po přečtení zadání zvládnete samostatně. Takže prosím, přerušte video, ale vraťte se, porovnáme řešení. To bylo rychle, děkuji. Nejdříve to zadání, přečti a vyber, Sliboval jsem řešení, takže pojďme na to. Toto je, vybrali jste holoubě, poupě, ani doupě, A uh -huh, to ne. Druhá věta, toto je hříbě, ani jehně, ani kůzle, je to hříbě, takže správné řešení toto je holoubě, toto je hříbě a zvládli jste to zcela samostatně, takže gratulace.